Jo, hezky. Tak výborně, a já vám řeknu, o co se jedná. Maminky jsou nejmladší závodní skupina. Cvičí už od 4 let. Toto složení jsou pohromadě od září, takže já cvičuji od září. Scházejí se dvakrát týdně a letošní sezonu sbírají většinou zlaté medaile. Já bych taky nevybral, to je jasné. Je tady vzkaz od trenéra, a teď dobře poslouchejte. Jste naše zlatíčka a všechny jste velké šikulky. To si o vás myslejí trenérky, to je krásný. No a kdo to je? Je to Eva Bílková a Lenka Pavlíková. Jim samozřejmě také patří dík za velkou trpělivost. Skutečně seriózně soutěží s takhle malýma, ale přesto krásnýma očičkama.